Krásný den, dneska jsem si pro vás připravila takový kratší povídání o nultý čakře, protože o ní jsem vlastně se skoro nezmiňovala v žádném videu ani v textu. Nultá, protože je úplně po to první a ona není pod ní, ona je uchodidel. A tahle čakra je vlastně zřídlem naší osobní síly, jakožto osobnosti. Když máme nultou čakru pořádně aktivní, tak naše osobnost dokáže využít celý svůj potenciál. Takže když už tohleto říkám, tak všichni víme, jak těžký je dostat se ke svému potenciálu, jakožto osobnosti. Je to něco jiného, jaký potenciál má naše duše. A o to většinou usilujeme rozvíjet se tak, aby jsme ten potenciál uchopili, aby jsme si různé schopnosti, které naše duše má, všechny ty věci, které se naučila v průběhu všech možných věků, inkarnací, životů, aby jsme dokázali využívat. Ale ten potenciál naší osobnosti je vlastně neméně důležitý, protože když naše osobnost bude rozvinutá v maximální míře, tak pro tu naši duši je mnohem snazší projevit tu svoji sílu. To, s čím jsem přišla. To, že jsme si řekli, v tomhle životě zvládnu to, to a to. Třeba jsme si to nalajnovali, lakovali jsme si to na růžovo, jak to tady bude sranda a jak to bude jednoduchý, jak to všechno zvládneme a pak bum a koukáme, že to zase taková sranda není a už vůbec to není jednoduchý. Ale práce s tou nultou čakrou může hodně věcí změnit. Může právě změnit nejenom to, že dokážeme mnohem líp vlastně v sobě ukotvit vlastní duši, protože ta míra, do jaký jsme schopní sladit svoji duši s osobností, určuje to, kolik tady toho vlastně dokážeme realizovat, jak všechny talenty, nejenom té osobnosti, ale i té duše, co tady dokážeme vlastně využít, předat, co vlastně dokážeme tady na zemi udělat třeba proto, aby se to tady posunulo, změnilo, aby my jsme se rozvíjeli, aby my jsme se naučili to, co potřebujeme, aby jsme zlepšili ty naše věci, které jsme neuměli nebo které jsme chtěli zlepšit, to, co jsme vlastně chtěli tady získat. A součástí tohohle celého cirkusu, čímž myslím, to uchopení potenciálu naší osobnosti je i to, aby jsme vlastně měli všechno pro to, co potřebujeme, aby ta naše osobnost mohla fungovat v tom plném potenciálu. A když víc aktivujeme tu nultou čakru, tak se rozběhnou i takový ty procesy, kdy, dejme tomu, mám umělecký vlohy, talent. Jsem tady proto, abych dělala umění, třeba nějakou hudbu, zpívala, skládala hudbu, cokoliv. A je jasný, že umělci jsou lidi, kteří jsou napojení nahoru, protože tu inspiraci někde čerpají nebo nahoru prostě do svého vnitřního světa. A třeba tu hudbu, kterou nám pak tady zprostředkujou, tak oni slyší už někde, že existuje. A nevždy jsou tito lidé úplně prakticky zaměřený, takový jakoby uzemněný. A aby mohli ty zprávy z těch jiných světů, z jiných sfér, vlastně ve formě hudby předávat nám ostatním a tím vlastně nás ladit na jiný vibrace, jiný světy, jiný vnímání, protože o tom hudba je a my jsme vlastně, dá se říct, naše celé energetické pole je zvuk, je to frekvence jako hudba. Takže ta hudba je nesmírně léčivá. Když chce někdo dělat něco takového, potřebuje k tomu mít jako osobnost určitý podmínky. Asi víte, kam mířím. Potřebuje mít zabezpečený základní životní potřeby, potřebuje být v bezpečí, potřebuje určitý kvantum věcí, nebo nejenom věcí, ale prostě potřebujeme určitý zázemí, potřebujeme stabilitu, potřebujeme
mít možnost odpočívat, čerpat tu inspiraci, být hodně v sobě, když jsem umělec, tak to potřebuju, být v tom vnitřním světě, nebo se prostě inspirovat i v tom vnějším, to je taky možný, to je jedno, ale ten umělec potřebuje, aby o něj byl svým způsobem postaráno. A je jasný, že čím ten umělec je velkolepější v tom smyslu, že sem dokáže do téhle reality přinést úžasné věci, tím méně praktický bývá, protože je prostě víc ponořený do toho vnitřního světa. O to víc potřebuje mít to zázemí. A když si rozvineme tu nutou čakru, tak se vlastně tyhle ty věci dokážou úžasně proměnit. Najednou zjistíme, že pro to, co jsme vždycky chtěli dělat a nějakého důvodu to nešlo a třeba ten umělec k tomu musel ještě dělat nějakou práci, která úplně jako mu nepomáhá, tak najednou přijdou nějaké příležitosti, když rozvineme tu nutou čakru. Přijdou nějaké příležitosti, kdy najednou zjistí, že už v té práci být nemusí. Že nemusí chodit třeba do kanceláře, protože ho to krásně živilo a on potom mohl skládat, ale že mu někdo třeba bude platit mnohem víc peněz, nebo se najde něco úplně jiného, úplně nesouvisející s tou hudbou, ale prostě něco ho zabezpečí třeba. A nejenom finančně, ale i to, že prostě budeme mít to vhodné prostředí, aby jsme uplatnili ten svůj talent, který máme, ten potenciál té naší osobnosti, aby jsme ho plně uplatnili. Je jasný, že když jsme od toho potenciálu hodně daleko, a pozor, teď vím přesně, o kom z vás mluvím, který dosledujete ty mý videa, připomínám, že jste někdy až zbytečně skromný, nevěříte si, takže určitě nemluvím o vás a mluvím úplně o někom jiným. Když jsme na hony daleko tomu potenciálu, tak je jasný, že někdy, aby jsme se k němu přiblížili, tak potřebujeme zažít určitý dramatický okamžiky, aby jsme začali koukat jinam. Ale to jsou už takový ty případy, kdy člověk žije úplně jako život odpojený od své duše, od sebe, žije podle toho, jak ho naprogramovala společnost v dětství a teď má ty cíle mít rodinu a postavit dům a pracovat a pak umřít a mezi tím jezdit na dovolenou a nakupovat si samý krásný zbytečný věci, které jsou samozřejmě úžasné a které máme rádi úplně všichni, jako to zase nežene. Ale chápete, jak to myslím? A někdy člověk potřebuje zažít šok, aby ho to dostalo vlastně k sobě, aby se probudil. Jo, za něco, co s ním zatřepe. Někdy to tak bohužel je, ne každý má to půzení, že se narodí a nějak trošku jako povyroste a to jediný nebo to, co ho úplně nejvíc ze všeho prostě táhne, je zkoumání vnitřního světa a duchovních náuk a ezoteriky, hermetiky, prostě těchto těch věcí. Ne každý má tohleto půzení od přírody, od narození. Někdo ho má až poté, co zažije ten šok. Takže je pravda, že tohle se stát může, ale on stejně takový člověk do té doby nebude zkoumat nutou čakru, nebude zkoumat čakrový systém, nebude pracovat na sobě, maximálně nějaký osobní rozvoj, který mu přinese víc peněz a víc krásných věcí a možná hezčí manželku, nebo tak, chápete, jak to myslím. Takže ta nultá čakra, když už prostě na sobě krásně pracujeme a rozvíjíme se, tak práce na ní nám prostě může ten život krásně usnadnit. A teďko, abych úplně tady jako nemluvila úplně příliš dlouho. Krystaly, které jsou pro ní skvělý, tak mám tady jako Morion. To je základ, to je totální základ. Koukněte se u mě na webu, mám tam o něm článek, úplně to sedí, jak nás propojí s tou naší podstatou, s tou naší silou, s tou ze zemí vlastně. Je to prostě úžasný kámen na práci s nutou čakrou. Když s ním budete chtít pracovat, dejte si ho k chodidlům a můžete prodýchávat tu čakru. Vždycky doporučuji, když přesně nevíte, kde ta čakra je, tak si říct, ať vám tělo ukáže, ať cítíte, kde je přesně. Ono samozřejmě už je mimo to tělo, je to mimotělní čakra, ale to naše energetické pole nám vlastně ukáže, kde to přesně je. Takže je to úplně v pohodě, mi tady něco furt pípá, já to tady odpojím. A ono to asi není slyšet, ale jo, dobrý. A
Takže si řekněte, ať prostě vám to tělo ukáže, že vaše energetický pole ukáže, že vám tam ucítíte nějaký pohyb, pnutí, nebo jenom ve vědomí budete vědět, kde to je. Takže ten morvin přiložit k té nultý čakře a nechat ho tam pracovat, působit můžete opravdu si pomoct tím dechem a bude to intenzivnější. Potom další krystály, které jsou úplně úžasný. Šungit samozřejmě, ten je, já to jenom takhle jako zrychlím dneska. Říkala jsem jenom jako kratší, protože bych mohla o nich vyprávět hodiny a úplně ty videa dlouhý dělat nechci, protože je to nuda pro vás, pro mě. Ne, mě to baví, ale nechci úplně jako vyprávět dlouho, protože vím, že toho sledujete spoustu, videí je spoustu a když je to moc dlouhý, tak no, víte, tak. Prostě já mám ráda krátký videa. Skoril, úžasný další kámen na práci s tou nultou čakrou. Krásně ji aktivuje, zrovna ten šungi, ten nám pustí dělat krásnou ochranu vlastně té naší osobnosti, aby jsme dostávali to všechno, co potřebujeme. On je na tohle boží úplně. Takže to, skoril, ten vlastně hodně silně aktivuje, ten to tam rozvíří, rozstřelí ty bloky, co tam jsou a můžete opět cítit jenom, teď jak o tom mluvím, tak cítím, jak se mi to pod těmi chodidly hýbe všechno, protože on prostě jede okamžitě. Další úžasný nanutou čakru granát, takový tmavý, červený, může být klidně i hnědej a on nám pomůže fakt jako tu sílu té osobnosti jako vtáhnout nahoru. Jak se to tam otevře, aktivuje, tak najednou můžeme mít víc životní energie, víc chuti tvořit, víc elánu, víc takového toho, že si řeknu, no, tenhle svět je takový náročný život. Není snadný, ale já mám prostě dost cíly na to, abych se tady mohla realizovat. Mám dost cíly na to být fakt úplně sama sebou a tvořit si ten život tak, jak já ho potřebuju v rámci tohohle systému, kde musím některé věci přizpůsobit tomu, že žiju v tomhle světě, který funguje podle určitých pravidel. To není jenom o systému, to je i o tom, že se střídá 4-roční období, že počasí není vždycky takový, jak bych si představovala. Jo, když mluvím o těchto věcech, není to vždycky jenom o špatně nastaveném systému, který samozřejmě je šílený, ale jsou i tyhle ty věci, které nás ovlivňují a třeba teď začíná, nebo jsme uprostřed podzimu, furt prší, je zataženo, není to úplně příjemný sluníčko, kdyby bylo sluníčko, je to mnohem lepší, že jo. Ale co si počneme, takže když potřebuju tu životní energii, která mi už teď může chybět, protože mi chybí sluníčko, tak si vezmu ten granát. Pak je skvělej hematit. Hematit, úžasný, propojí tu nultou čakru s těma ostatníma, víc tam začne proudit celkově ty energie od zhora dolů, od dola nahoru, protože ona do nás jde i ze zdola, ze země, už od té nultý čakry a vlastně se všechno v tom poli líp províří a zase máme víc energie k dispozici, tudíž si dokážeme zhmotňovat mnohem víc úžasných věcí, které nám pomůžou realizovat potenciál nejenom naší osobnosti, ale i naší duše. Pak mám ještě takovýhle specialitky. To je takový krásný křišťál, ono jako to není úplně vidět. No, zkusím, jestli to bude lepší, ono se to přesvítí potom. Jo. To je normální křišťál a na něm je hematit. Ten je taky skvělý, jo? Můžete mít prostě křišťál s hematitem. Jestli vás hned napadá tangerin křišťál, můžete zkusit i s ním, určitě bude pracovat krásně. Tady to je specialita, že tam má takový jako hematitový mateřský znamínka. To zní strašně. To nevadí. A pak mám takovýhle rumunský křišťál. Trošku koukám, že jsou na něm kočičí chlupy. Si kočka česala kožich. A něm je pirit. Takže zase úžasná záležitost. Ten bude perfektní na tu ochranu té naší osobnosti, té naší síly, kterou máme, aby nám nikdo nebral energii. Aby jsme opravdu mohli tvořit, když jste ty umělci, který nejsou jako úplně v pohodě s tím pozemským a nebaví vás všechny ty věci, které musíme v rámci systému dělat a i v rámci toho počasí třeba, že? Tak vám prostě pomůže, abyste byli v bezpečí. Takže to bude dneska úplně všechno a mějte se krásně.